No a co? Takže Pavel Šutec, krátce nám zhodnotí zápas. Pavle, my jsme prohráli 1-5 s Viktorkou, asi dost nečekaný výsledek, ale soupeř hrál velmi dobře. No, myslím, že jsme nečekali, že nastoupí v takový mančaftu, ale potom, co jsme viděli, jak hrajou, tak myslím, že zasloužený výsledek, i když kdybych dal penaltu za stavu 1-0, tak by to bylo asi jinak vypadalo, ale tenhle tým prostě si myslím, že bude hrát hodně nahoře. K té penaltě, to si rozumíte, kam to půjde, nebo jestli se na poslední chvíli rozhodoval? No, já jsem byl rozhodnutý, že kopnu doprostřed, pak jsem slyšel trenéra, ten golman čeká, tak jsem se rozhodnul a špatně. No. Bylo tam několik takových momentů, kdy jsme samozřejmě, jo, bylo to proti nám, ta penalta určitě, ale pak taky rychlý gol na začátku druhé půle. Tady půle byla 1-2 a tady ten na 3-1 taky byl pro nás nepříjemný. No tak to myslím, že ten gol na 3-1 v první minutě druhý poločasu byl asi zlomový toho zápasu, ale myslím si, že kdyby nepadl ten třetí ve 46. minutě, tak by padl později možná. OK, děkujeme.